Ahoj, nazdar, dobrý den. Tohle už je pátý díl pořadu Jak to vidí Feltzman. Pořadu, který se věnuje politice v Libereckém kraji. Jelikož se blíží vánoční svátky, není asi úplně vhodné zde zase vytahovat nějaké průšvihy a smrduté kauzy z naší severočeské politické bažiny. Pojďme si tedy dnes popovídat o tom, jak má vlastně dobré město fungovat. Co je důležité, aby se nám v něm žilo dobře, aby jsme v něm byli šťastní. Štěstí? Co je štěstí? Mužka jenom zlatá. Východiskem pro dnešní díl bude každoroční zpráva projektu Obce v datech. Tento projekt srovnává podmínky pro život v českých městech. Každoročně vyvolávají výsledky tohoto projektu určitou odezvu ve veřejné debatě. Přeci jen vzájemné porovnávání je taková oblíbená lidská zábava. U nás v Libereckém kraji jsme tak mohli narazit například na oslavný komentář starostky Semily Leny Mlejnkové ohledně toho, že Semily jsou druhým nejvýše hodnoceným městem v našem kraji. A nebo se naopak objevily stesky občanů České Lípy, že její 185. místo z 206 hodnocených měst tedy není úplně žádná sláva. Pojďme se tedy podívat, o čem ten žebříček vlastně vypovídá a co si z něj lze vzít. Předně je třeba upozornit na to, že žebříček porovnává pouze 206 obcí s rozšířenou působností. Pro zjednodušení jde plus minus o 206 největších měst v Česku. Obcí s vlastním úřadem a starostou je jinak v Česku dohromady těžko uvěřitelných 6,5 tisíce. Ovšem těch 206 obcí s rozšířenou působností jsou ale jakási centra a pro svoje okolí zajišťují zpravidla určitý servis. Celé hodnocení je přitom třeba brát především jako hru. Jen těžko můžete čekat smysluplný výsledek, když splácnete dohromady 29 nesourodých faktorů a nazvete to dohromady šťastným životem. Pokud si někdo zničí život na hracích automatech, jen sotva mu zlepší náladu mimořádná výměra chráněných přírodních území kolem města. Jde tedy hodně o to, jaké faktory se hodnotí a jaká se jim dá váha. V tomto žebříčku jsou zjevně hodnoceny vysoko především faktory související s demografií. Tedy jednoduše, pokud se do daného města stěhují lidé, je to znak kvality života. Kromě Prahy a Brna jsou tedy v první desítce především města z jejich suburbí. Opakovaný lídr hodnocení Říčany, Brandýs nad Labem či Černošice ze suburbie Prahy, anebo Židlochovice či Kuřim ze suburbie Brna. Jestli jde masivní výstavbu rodinných domků ve vašem okolí hodnotit jako nějaké terno pro kvalitu života, to ale samozřejmě není tak jisté. Každopádně je ale jisté, že atraktivita těchto měst pro přistěhovalce samozřejmě není dána nějakou osvícenou politikou jejich starostů. Je to zkrátka jen geografická danost. Lidi se stěhují do měst, kde je nejvíce pracovních příležitostí. Ti, kdo na to mají, si staví rodinný domek na jejich suburby. V tomto ohledu je tak hodně paradoxní, že lídr žebříčku, město Říčany, vlastně totálně propadá v jedné ze zásadních agent, kterou mohou starostové měst opravdu ovlivnit. A tím je kapacita základních škol. Parčíky, lavičky, parkoviště, besídky, to jsou sice hezké věci, jenže pověsme si upřímně. Od státu potřebujeme hlavně to podstatné. A obce mají v tomto ohledu na starosti mateřské a základní školy. Říčany jsou v indexu kapacity základních škol až čtvrté od konce. Vedení Říčan tak sice oslavuje mohutnou výstavbu na svém území, ovšem nedokázalo pro své občany zajistit, aby se jejich děti nemačkaly v předspaných třídách. Tohle je přitom velmi běžný scénář v obcích kolem velkých měst. Jejich zastupitelé v minulosti vesele zhodnocovali developerům jejich pozemky v územních plánech. Ovšem jak si zapomněli na to, že noví lidé budou třeba taky něco k životu potřebovat. Například něco tak ukrutně překvapivého, jako jsou školy. Ještě smutnější je ovšem skutečnost, že obdobně v tomto indexu selhávají i města, u kterých není obytná výstavba zase tak masivní. Týká se to i nejšťastnějšího města v Libereckém kraji, což je Turnov. Ten je na tom naprosto bídně, co se týče jak mateřských, tak základních škol.
Od potupné poslední příčky v kapacitě základních škol zachraňuje Turnov. Kdo jiný než Liberec? Co to konkrétně znamená? Naplněnost základních škol v Liberci je kritická. Pohybuje se mezi 90 až 100%. To má pochopitelně zásadní vliv na kvalitu výuky. Je to pár dnů, kdy jsme tu měli stávku učitelů proti vládě. Ze strany učitelů byly mimo jiné kritizovány škrty takzvaného PH Max, tedy počtu učitelů, které mohou školy najmout vzhledem k počtu žáků. Více učitelů totiž umožňuje sestavit třídy s menším počtem dětí, popřípadě dělit hodiny na cizí jazyky, počítače, odborné předměty. Prostě zvyšovat kvalitu vzdělávání a individuální přístup k žákům. Jenže jedna věc je mít dost učitelů a druhá věc je, zda máte ve škole dostatek prostoru. Při tak vysoké naplněnosti libereckých škol byly možnosti dělit hodiny či mít menší třídy stejně velmi omezené. Omezenost politiky ministra školství Beka si tak v tomto případě podává ruku s omezeností politiků na liberecké radnici. Konkrétně náměstka pro školství Ivana Langera ze Starostů. Jelikož je vládní politika ze strany médií více nasvícená, kritiku schytal pochopitelně hlavně ministr Bek. Ale dlouholetou stagnaci kvality základních škol mají na svém hrbu právě radnice měst. A na to by se nemělo zapomínat. Takže si to shrňme. Celý ten žebříček měst ukazuje na jediné. V Česku si můžete ohledně místa pro život vybrat buď Bláto, anebo Louži. Na jedné straně jsou to města, která jsou na periferii, daleko od důležitých ekonomických center, s omezenou nabídkou pracovních míst. Tato města se postupně vylidňují. To má ale výhodu v tom, že je v nich dost míst ve školkách a školách. Je v nich levnější bydlení. Na druhé straně jsou velká města, popřípadě města v jejich suburbii. Tam je nabídka pracovních míst vysoká. Lidé se do nich stěhují. Místní starostové jsou ale zpravidla neschopní v těchto městech dostatečně rychle řešit požadavky na občanské vybavení. Jejich selhání v otázce kapacit školek a škol tak odnášejí jejich obyvatelé, kteří musí děti vozit do školy desítky kilometrů daleko, nebo se nemohou vrátit do práce, protože pro jejich dítě není místo ve školce. A to je trochu jiná káva než index dostupnosti kina, víte? Ve velkých a rozvojově atraktivních městech zároveň razantně rostou ceny bydlení, takže pro potomky místních lidí je velmi složité sehnat vlastní bydlení. Na trhu je totiž přeplácí masivní poptávka ze strany přistěhovalců. Vedle škol a školek je taky agenda dostupného bydlení v moderních západních městech klíčová. Asi není třeba moc rozmazávat, že v Česku na ní města v zásadě kašlou. Nějaká masivní městská výstavba se neděje prakticky nikde. V tomto ohledu je trochu směšné, když ministr Ivan Bartoš vítězoslavně oznamuje, že v příštích letech pošle do podpory městského bydlení 20 miliard. Vypadá to jako velké číslo, ale děleno 4 miliony nákladů za výstavbu bytu je to dohromady nějakých 5 tisíc bytů. To je bydlení pro nějakých 10-12 tisíc lidí. To opravdu ceny bydlení nevytrhne. Ročně se v Česku postaví 35 až 40 tisíc bytů. Není to ale tak chyba Bartoše, ať jsme spravedliví. Mnohem větším viníkem jsou právě starostové, kteří pouze čekají s nataženou dlaní, přitom by měli stavět byty prostě ze svého. Peněz na to mají totiž překvapivě dost. Osobně tohle vnímám jako ukázku obecné sterility a neschopnosti starostů měst. Ti mají k dispozici demografická data, mají ve svých rukách územní plány, mohou tedy jasně předvídat a regulovat tempo výstavby na svém území. A podle toho připravovat školky, školy a doplňovat dostupné bydlení. Je to zcela jasná úloha, jasné zadání. A v případě větších a rostoucích měst, kdyby měli jejich starostové tedy skutečně zabrat a splnit svou dějinou úlohu, ovšem masově selhávají. No tak nakonec to přece jen bylo trochu ostřejší, ale mám pocit, že je to potřeba. Průzkumy, podle kterých mají největší důvěru v Česku dlouhodobě starostové, podle mě ani tak nevypovídají totiž o tom, že právě starostové obcí jsou kdovíjací kabrňáci. Spíše to vypovídá o tom, že ve zprávách vidí lidi, jak do sebe ší politici z Prahy. O menší města se ale média už nezajímají. A lidem tak schází informace, jak šikovně si počínají jejich místní šerifové. Tak jo, mějte se a hezké Vánoce a určitě se uvidíme u dalšího dílu.
30. prosince chystám, protože je to taková tradice všech pořadů, jakýsi silvestrovský speciální díl, tak se těšte. Ahoj.